Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak krásné odpoledne, posluchači, diváci, všichni, kdo jste se rozhodli dnes, že budete poslouchat už asi tak 3/4hodinovou interakci v akci. Dnes to bude velmi, velmi krátké a proto, abych pravdu řekl, jsem si skoro nic nepřipravil na tuto záležitost, neboť kdybych si něco připravil, tak věřím, že někdo zavolá a bude se to odvíjet úplně jinak, než jak jsem si to připravil. Proto bych to tak trochu nechal dnes opět, dal by se říct opět, na vás. Ostatně je to interakce v akci, takže nezbývá, než abyste začali vy. Než někdo zavolá, určitě se tak stane, věřím tomu, telefon je připravený a navrhne nějaký téma nebo nějaký prostě něco, co se mu nelíbí nebo naopak líbí, se mi zdá, že někdo volal, ještě ne, čili něco, o čem by se chtěl pobavit, co zjistil někde v okolí, či na mainstreamu, či na jiných serverech, nebo kdekoliv, a chtěl bych tomu něco říci, svůj náhled, názor ani tak ne, jakoby, jak dřív ten náhled, když už tak, nebo poznateček, nebo něco takového, určitě, určitě rádi vás nechám takto se tady projevit. Pokud to nebude nějaké osobní napadání, nebo napadání někoho jiného, nebo kritizování nějaké takové nepřístojné nějakých našich hostů, kteří tu jsou, i kritizování může být, to je samozřejmě v pořádku. Ale mám na mysli takové to, ten říká pitomosti, ono to je ve skutečnosti úplně jinak. Tak něco takového, prosím, nedělejte, nemá to cenu, nemá to význam, prostě vnáší to prostě do toho života jenom samé nepříjemnosti a hádky a podobně. Řekněte, že to tak cítíte vy, a ne táhle ten něco řek a to je blbost. To není pravda, to nikdy tak nemusí být. Pokud to není nějaký politik, že jo, který samozřejmě evidentně kolikrát pod vlivem své podřízenosti, pod pindostnictví některým vyšším elitám, který ho platí, tak pod tímto vlivem říká úplné hlouposti. To je samozřejmě možné a tam asi bychom mohli klidně takovou tu záležitost kritizovat, neboť to ani jinak snad nejde. Ano, ale nerad bych, aby naše stálé hosty nebo někdo takto osobně říkal, že to je špatně, že říkají něco špatně. Já neříkám, že to říkají dobře. Ale prosím, není možné takto někoho, říkám to preventivně, ano, říkám to naprosto preventivně, nestalo se to už dlouhou dobu nic, mimo jednoho člověka, který takto kritizuje všechny, a kdyby to byla kritika, ale to je velmi, velmi špatné, to, co on dělá, tak jinak je to v pořádku. Já jsem teda ještě na začátek chtěl říci, protože to nějak se uspalo a už asi tak 14 dní, možná 3 týdny víme o tom, že bude další setkání Svobodného vysílače. Tak jsem tak trochu přemýšlel, jestli toho třeba není moc těch setkání. A už mě někdo volá, tak já ho vezmu. Hezký večer nebo odpoledne, jste ve vysílání rovnou. Já nic neslyším. Halo? Ano, jste ve vysílání. Ano, ano, tak prosím. Václav, Plzně. Ano. Já mám jenom takový dotaz, jestli náhodou nevíte něco vy nebo někdo z našich příznivců o rozprodávání Škodovky a propouštění lidí ve Škodovce.
Děkuju, hezký večer. No, ve Škodovce Plzeňské patrně. Něco jsem zaslej, že se tu děje. Ale bylo to z mainstreamu a tam toho člověk se moc nedozví. Ale co konkrétně, opravdu nevím. Já jenom vím, že Škodovka už byla vlastně jaksi zlikvidována a roztrhána, rozparcelováno prakticky hned po revoluci, kdy si ti různí vedoucí a různí ředitelé těch Škodovek si to tam pěkně rozebrali a založili si své firmy, měli samozřejmě na to zakázky, měli na to všechno, měli na to prakticky vybavení, tak to se to podnikalo, takže každý si to takto tam rozdělil. Vím o několika firmách, které takto vznikly na základě rozparcelování si Škodovky. To, co zůstalo samozřejmě, to se potom léta zmátořilo nějakým způsobem a jestli opět už je dost velký díl toho, aby zase někteří si to takzvaně rozparcelovali, neboli, nechci říct, rozkradli, ano, tak to už je docela možné, protože už je tady zase hodně let od té doby, něco se tam patrně nainvestovalo do toho, no tak už možná zase si někdo na to udělal nějaký zálusk. To je celkem logické toto. V tomto systému to takto prostě funguje vždy. Nedá se nic dělat. Pokud nezměníme systém, nezměníme prostředí, budou se takovéto věci dít dále a nemůže nás to absolutně překvapit. To je podstata tohoto systému. Takže to je asi tak vše, co o tom vím. Obecně řečeno, je to možné, ale co v skutečnosti se děje. Myslím si, že to není podstatné. Podstatné je to, že kdyby fungoval jiný systém bez úročných peněz, kdyby fungovalo jiné prostředí tím pádem, tak to, takovéto věci by se 100% neděly. Určitě ne, pokud teda se teď nějaký takový dějí a nemám důvod si myslet, že ne, tak pak by se takovéto věci zajisté, troufám si říci, neděli. Tak, já se vrátím zpět k tomu našemu dalšímu setkání Svobodného vysílače. Víte, že ty poslední dvě setkání, pardon, teď jsem to nějak špatně sklonil, dvě setkání, které byly jedno v únoru k příležitosti 5. výročí vzniku Svobodného vysílače, tak teď už máme 5,5 let, co vysíláme, tak které bylo teda velmi, velmi úspěšné, opravdu tam se sešlo mnoho a mnoho lidí, velice známých lidí a ještě dost jich tam nebylo, ale to je dobře, oni by se tam už nevešli skutečně. Pak bylo další setkání na Slunovrat 21. nebo tak nějak to bylo 20. myslím června. No vidíte, to už máme zase 2 měsíce minimálně, no přes 2 měsíce. To bylo v těch Vrbovcích na Slovensku nebo na hranici Slovenska. Pořádala to Soňa, to bylo v tom táboře Polana. Mnozí jste tam byli a nakonec se vám tam velmi a velmi líbilo. Což je také důvod, proč to tady teďko vytahuju. Neboť, vážení posluchači, shodli jsme se s mou přítelkyní, že která si toho taky všimla, že přes počáteční jakési takové rozpaky, které tam byly, když tam někdo přišel do té Polany, tak nakonec se tam všem velmi, velmi líbilo. Díky patrně tomu prostředí, les, tábor jakýsi venku, hezky. I když počasí nebylo úplně ideální, ale nebylo také vůbec špatné, protože nám celkem to vydrželo, i když chviličku zapršelo, ale to bylo opravdu velmi málo.
tak se tam nakonec všem velmi, velmi líbilo, což mě trochu překvapilo, ale respektuji to. A shodli jsme se na tom, že by asi bylo dobré toto podzimní setkání, které bude 5. října teď, zde u Rokycan, Volduch Rokycan, ještě to připomenu, samozřejmě upřesním, tak zda by nebylo dobré ho v nějakém takovém prostředí, jako bylo tam, udělat tak též. Což mi trochu navodilo to, že jsem nakonec, když jsem pátral po nějakém ubytování, tak jsem byl přesměrován na jistý kemp, který je velmi podobný tomu, jak vypadala ta Polana. Akorát to vybavení těch chatek je tam samozřejmě mnohem, mnohem lepší. Je to tam prostě opravdu jako takový rekreační středisko, nebo jak to nazvat. Takže a ceny jsou velmi pěkné, myslím, že 150 korun nebo 140 korun na noc, že tam vybírají, což je myslím velmi slušné, takže by vás tam mohlo asi více zůstat třeba do rána, protože určitě zábava pojede do noci. Tak jsem si říkal, jestli by nebylo dobré to udělat rovnou v tomto kempu jakémsi. Původně to totiž mělo být, já vám tady dám takhle mapku, Volduchy, já to takhle nejdřív to, abyste viděli, Plzeň tady vlevo, Plzeň, Rokycany, vidíte to? Tak, a teď, když to tady zvětšíme od těch Rokycan, tak to, vidíte, už Rokycany tady nad tím Volduchy, zde prosím, ano, a kousek od toho, no kousek, ono to je prý 3 kilometry a to je to, co mi tak trochu zase víc dovedlo k přemýšlení. Původně totiž jsem říkal, že to uděláme zde přímo, tady je taková krásná restaurace s venkovním prostředím ve Volduchách. Já tam dám takhle takovou fotku z letadla, abyste to viděli, je to tady i vidět, myslím, ano, tady. Tady to takto je. Tak jak vidíte, takovou tu modrou nebo zelenou střechu, to je takový přístřešek. Tady to do toho Elka, to je ta hospoda. A tady venku takhle, když se takhle koukneme, tak je plac, kde bychom mohli celý využívat. Tady je takový ještě přístřešek, takový pódium, takže tam by se mohli vystupovat někdo, nevím, kdyby někdo měl pocit, že by se chce nějak předvést, tak je tam takové pódium a tam je možné, tady je takový taneční parket taky, takže si tam můžeme i zahrát, zatancovat, cokoliv je možné. Takže to vůbec není špatné tady. Jediný problém je s tím, že tam není kde přespat. Nemají tam žádné pokoje. A tak mi bylo nabídnuto, že bychom si mohli domluvit právě tady odsud kousek, ty 3 kilometry, tady do toho kempu. Oni jsou tu 2 kempy, bohužel je to až ten vzdálenější. To je, myslím, ano, tento kemp. Tento kemp, koukněte se, jak to tam vypadá. Takhle, tady rybníček, jak to tam vypadá. Kdyby bylo počasí pěkné, není co řešit. Mělo by to být 5. října. Takže kdo ví, může být pěkně, ale může taky být ošklivě. V každém případě tady je jakási restaurace, kde prý je tak 40, možná 50 míst maximálně. Já si myslím, že by to mohlo stačit. A venku, tady vidíte ještě takové nějaké slunečníky a podobně, čtyřhrané, tak tam je taktéž něco. Takže takových 70 lidí by se tam asi úplně v pohodě vešlo. Záleží na vás. Výhoda je v tom, že potom tady vidíte takovou řadu chatiček, tady po 4, je to tam, je jich tam asi 15 nebo kolik, po 4, nebo 20, nevím,
kde jsem říkal, že by mohlo být to ubytování. Je to těsně po sezóně, takže kvůli nám by tu sezonu ještě o týden protáhli, takže bychom tam byli víceméně sami a měli bychom k dispozici prakticky celý ten areál úplně pro sebe. Tak a teď je na vás, vážení posluchači. Já patrně vytvořím novou anketu na Svobodném vysílači na stránkách, kde dám zhruba 14 dní na to, abyste tam psali, kde byste chtěli, aby se to konalo. Jestli tam, jak jsem ukazoval původně, s tím, že by se potom sem museli se nějak dopravit či dojít pěšky, je to asi 3 kilometry, takže nevím, jak pro koho to je daleko. No, mně se potom nechce jít takový kus, no ale budiš. A nebo jestli by to bylo tady, kde je to taky velice pěkné, ano. Je to jenom na vás, jak rozhodnete. Já dám nějakou anketu, podle toho se hold zařídím. Ale vzhledem k tomu, že se líbilo tenkrát vám, ale tam byli patrně trochu jiní lidé z Moravy a ze Slovenska, ty tady možná asi nebudou, tak fakt nevím, co by bylo asi pro vás lepší, jestli teď mi tady píše první 3 kilometry dál už není problém. Píše tady Jarka, že nejlepší bylo scházet se každý měsíc. No, Jarko, to bychom asi opravdu neutáhli. Já si myslím naopak, zdali by to nebylo třeba jednou nebo dvakrát přes léto a jednou zimě, jako nějak, jo? Že by to tak třikrát do roka po těch 4 měsících, no, možná, že by to bylo asi nejlepší, ale samozřejmě je to na vás, jak my, k čemu nás donutíte vy, posluchači a příznivci. Takže Jarka píše, 3 kilometry dál už není problém. Já nevím, jak to myslíš, Jarko, jestli to rovnou udělat o 3 kilometry dál, anebo jestli není 3 kilometry problém potom večer dojít do těch chatek. Ano, tak to je trošku rozdíl. Opravdu zkuste mi tady psát, případně já tam dám potom tu anketu, tak nezapomeňte tam ji navštívit, já ji udělám snad ještě dneska, abyste mi do těch 10 dnů nejlépe, já jsem slíbil, že první týden v září, že jim dám vědět, a to už je příští týden, kde to teda ve skutečnosti bude, jo? Takže bych to potřeboval do konce příštího týdne vědět, kde to vlastně udělat. Já osobně, protože jsem tak trochu líný běhat takový kus, tak já osobně bych radši asi v tom kempu, jo? Jestli můžu někoho lehce ovlivnit. Já bych byl radši asi pro ten kemp zde, prosím. Vy, kdo se díváte na televizi, tak ho tady vidíte pěkně z výšky. Tady je nějaké hřiště, tady máme tu hospudku, tady jsou ty chatičky. No, prý je to tam docela pěkné, tady je ten rybníček k tomu. Takže když by bylo počasí, bylo by to asi pěkné. Bohužel nemůžeme se rozhodnout ještě ten víkend, ten den, jestli tam nebo tam, protože to by asi byl problém, i když možná, že i to by šlo dokonce zařídit, že buď to uděláme tam, anebo tam. No, uvidíme. Takže, abych teda to ukončil, toto, zkuste mi to na tu anketku na našich stránkách, teď je tam už dlouho taková anketa hloupá celkem, tak já tam dám tu novou, kde teda uděláme, jestli kemp nebo hospoda, jo. Vy, kteří jste to teď jako sledovali, tady interakci, tak víte, o co se jedná. Ti ostatní holci budou muset nejdřív poslechnout interakci, aby věděli, o co vlastně se jedná. Bohužel, nedá se nic dělat, musíme to nějak takto vymyslet a rozhodnout konečně už. Tak, já bych teď možná dal jednu písničku a potom bychom třeba ještě vzali nějaký téma, který třeba zavoláte vy nebo kdokoliv jiný. Je to opravdu na vás. Byl bych rád, kdybyste něco takového udělali.
Svobodný vysílač CS. Svobodný vysílač CS. Rádio České Alter. Rádio České Alter. Alter. Aha, tak zase samozřejmě. Ano, zapomněl jsem tam pustit zvuk, ano, ano, ano. Takže ještě jednou to zopáknu všechno, co jsem chtěl říci. A nebylo to tak podstatné, jestli jsem zapomněl říci přesně, kdy to setkání svobodného vysílače má být, tak má být 5.10. právě v těch Volduchách u Rokycan. Já si myslím, že tam je docela dobré spojení z Rokycan. Do Rokycan se dostanete velmi snadno všelijakými vlaky nebo autobusy. Není problém prakticky z Prahy. Fakt je to mezi Prahou a Plzní. Blíž k Plzně samozřejmě. Takže tam se určitě sejdeme. Tak a za druhé, minulou interakci jsem vám ukazoval. No, tak... Čestmír ještě volá, tak já ho samozřejmě vezmu. Takže Čestmíre, si ve vysílání. No, já jsem ti chtěl říct, že ti to nešlo, ale já prosím tě, udělej tam ještě, já vím, ale udělej tam ještě prosím tě jednu věc, já si to chci teď přehrát na kytaře nebo na elektronickým teda piáně. Tady furt tam máš toho Brichtu, jo, to znamená v uniformě lokaje, tak tam dej tu písničku, jak se jmenuje, já si najdu, jo, jak se říká, nebo vygoogluju. Jo, není tam ten název teď. Jak to, že tam není ten název? Uniformě lokaje se to jmenuje. Tohle to, jo, v uniformě lokaje to je Brichta, ne? Jo, takhle, jo, tohle to, tohle to. No, to tam, vidíš, tohle si chci přehrát na kytaru, nebo na piáně. najdi si ve vyhledávače G jako G, G jako guma, G spot, G pomlčka spot. Ano, G spot, jo? A je to na jo, band, dobře. Je to na stránkách Bandzone, Bandzone. Jo, dobře, no, jo? Vidíš to. Tak, aby to já bylo si to chci přehrát, to bylo krásně, ale jo, ty jsi taky zvukař byl jako já, tak jo, a víte, tak teď si to aspoň přehrávám někde na kytaře, nebo na elektrofinickém piáně, co mě, no, dobrý, bylo to pěkný, ale to byla písnička, jak udělal. Tak dobrá. Ahoj, zatím. Ahoj, čau, ahoj. Čau. No, vida, tak to bude mít Honza Pěroutek radost, že se to líbí. Ano, nebyla to ošklivá písnička, opravdu hezká. A je jich vlastní, takže nebude problém ani s právama někde na YouTube, ano. Tak, jak jsem říkal, minule jsem tak trochu nastínil, že by bylo dobré, kdybyste věnovali nám, jako svobodnou vysílači, trochu větší podporu. Bylo to na základě toho, jak nám stopli, jak nám prostě zakázali ten kanál YouTubeácký, jak nám ho prostě smazali, odstranili a hotovo. Já jsem jim říkal, že nám to nějak neublížilo, ale dřív to ublížilo možná, nebo trochu zkomplikovalo život vám posluchačům, kteří chtěli, a divákům, kteří chtěli si pouštět staré prostě programy, staré pořady. Ty nové, aspoň teda z plzeňského studia, jsou od nového roku prakticky, nebo od února jsou na tom kanálu mém plzeňském. Ano, to tam najdete. Já vám hned ukážu, kde se tam dostanete. Všimněte si tady na našich stránkách, já je tam takhle schválně dávám. Tady máte vlevo to F jako Facebook, se dostanete na Facebook, když kliknete. Takhle, je to celkem jednoduchý tady. No, a proč to nejde? Tak,
Takhle se dostanete na Facebook. Ano, na naše stránky facebookový. Vrátíme zpátky. To druhý, to je ten starý archiv, chválně jsem to tam nechal, aby bylo vidět, že to bylo vlastně zrušený, takže tady, když se kouknete, tak takhle to tam dopadlo, takhle se to tam ukazuje teď. Ano, takže to je ten zrušený kanál. Ano, a pod tím, nebo vedle, nebo někde, tam, jak vidíte, tam je Studio Plzeň SVTV, to znamená Svobodný vysílač televize, jako to je toto, jak vysíláme teď. Na to, když kliknete, tak se vám otevře kanál Můj rádio SV Studio Plzeň, jo? Rádio Svobodný vysílač Studio Plzeň. Ano, museli jsme tam trochu změnit taky název, protože oni by nám to nějak si mohli rušit dál a podobně, takže teď to vidíte, Rádio SV Studio Plzeň. Jak vidíte, objevilo se tam během týdne dalších asi 700 nebo 800 odběratelů. To byla krásná reakce na to zrušení svobodného vysílače toho kanálu. Okamžitě stoupla prostě poptávka, dalo by se říci, po svobodném vysílači. A to je dost dobře, oni nám tím udělali ohromnou reklamu a vy jste opravdu začali být velmi aktivní. Udělali jste, zprovoznili jste několik svých kanálů, který tam taky někde najdete, když budete trošku hledat. Myslím, že na Facebooku jsou nějaký uveřejněný. Takže ty staré pořady se postupně tam dostávají po různých kanálech, který si lidi zprovoznili. Pokud budete chtít si zprovoznit další svoje kanály, vůbec se tomu nebráníme, naopak, bude to fajn. A dávejte tam pořady, které se vám líbí, nejenom ze svobodného vysílače, ale prostě i třeba jiný. Dávejte, zprovozňujte si ty své kanály. Stačí k tomu jenom mít prostě adresu, nebo respektive mail u Gmailu, u gmail.com a okamžitě se vám otevře svůj kanál a tam můžete dávat prakticky, co chcete. Takže udělejte to, je to dobře. Takže za to bych chtěl velmi, velmi poděkovat, že jste byli takto aktivní. Možná, že ještě jste, i když logicky ten zájem lehce upadá po tom týdnu, ale svou úlohu to splnilo a vlastně to, co asi nechtěli naši jaksi cenzurové, ty, který nás chtějí cenzurovat, a likvidovat a vlastně umlčovat, no tak nastal pravý opak. Jo? Takže úplně perfektní. Já si vůbec nestěžuju. Nám to absolutně neublížilo, naopak ještě pomohlo, ale především asi to pomůže i vám, protože vidíte jasně, jak tento systém funguje. Takže děkuju moc. A dále jsem se zmiňoval minule o tom, že by bylo docela fajn, kdybyste chtěli nějak pomoct taktéž i finančně, takže si můžete něco koupit u nás na e-shopu, nebo ani on to není e-shop, je to taková podpora vlastně svobodného vysílače, takže to je takový jenom. Chtěl jsem říci a moc poděkovat, protože okamžitě na to reagovalo docela dost lidí relativně a to je moc dobře, že jste takový prostě pozorní a že tím pomůžete a zároveň máte i nějakou tu propagaci. Takže všem taktéž moc děkuji, protože tohleto taky velmi pomáhá. A navíc máte docela zajímavé věci, které si objednáte. Já je tady ještě pro zajímavost ukážu. Tak v první řadě tady to je to internetové rádio, protože mnoho lidí to chtělo, aby mohlo poslouchat naživo prostě nás za vysílání. Takže tady mám takové docela pěkné, bych řekl, rádio, kde už je přednastavené na svobodný vysílač. Tady možná to uvidíte, když to takhle trošku zvětším, tak tam uvidíte i fotku
tady takhle svobodného vysílače na tom displeji, on to má takový hezký displej a tam se vám ukazují stanice. Samozřejmě to není jenom pro svobodný vysílač, chytnete tam i 10 000 jiných samozřejmě rádií, ale přednastavený tam je jako v oblíbených právě svobodný vysílač, aby prostě někteří lidé, kteří si koupí toto rádio nebo nějaké jiné, a pak mají velký problém kolikrát tam najít stanice, které potřebují. Takže jsem se rozhodl, že to tam dám do oblíbených a s tím se to bude potom prodávat. Takže i toto si někdo tady koupil. Tašky samozřejmě, velice pěkné přírodní tašky, které už tam bohužel došly, ale budeme nyní dávat další zakázku na ty reklamní předměty, čepice a tak dále, tak dále. Je tady toho hodně různé všelijaké přívěsky, samolepky, sklenice, velmi pěkné sklenice, které mají na sobě vypískovaný svobodný vysílač, logo, velmi pěkný, opravdu kvalitní sklenice. Tady vidíte trička, které byly k 5. výročí, to jsou takzvané výroční trička, výroční loga jsou tam, takže i ty jsou ještě nějaké k dispozici, ale pomalu to ubývá, takže já bych vás chtěl poprosit, kdyby někdo opravdu chtěl nebo chystal se, že si to třeba koupí na tom setkání, kde to určitě taky bude k dispozici od nás, tak aby si udělal předem objednávku, abychom věděli, kolik vlastně toho máme nechat udělat, aby jsme neudělali nějaký velký kvanta, velký množství, ono to taky není úplně nejlevnější, a aby nám to potom nějak nezůstalo. Takže by bylo dobré, kdybyste si případně tady na tom shopu, nebo co to je na tom, na té propagaci tady na našich stránkách, ale tady vám to ještě jednou ukážu. Když přijete na naše stránky, tak tady je propagace rádia, to je ono, ano, na to když kliknete, tak se vám odevře tady ten jakýsi obchod nebo něco takového. Ano, a tam to prosím zkuste si vybrat a pokud to nebude k dispozici, ono se vám to tam ukáže, tak to stejně zadejte a my budeme vědět, že si to přejete a přivezeme vám to na to setkání. Takže ještě jednou moc díky vám všem za to, že takto reagujete s vaší pomocí. Ono to není samozřejmě jenom nám, i když nám to udělá radost, protože vidíme, že lidé se zajímají. Ale ono to většinou pomáhá skrze vás svobodný vysílač potom všem ostatním, kteří si ho naladí, svobodný vysílač, který si ho pustí třeba úplně prvně a teďko tam na to koukají a vůbec neví, která bije, protože nejsou zvyklí na něco takového. Ano, oni jsou zvyklí na ten mainstream a když najednou tam vidí naživo vysílání něco, co se jim úplně vymyká, tak na to reagují většinou dost negativně, protože lidi jsou zvyklí na profesionální vymývání mozku, profesionální, samozřejmě víte, jak to myslím, tam, kde na to mají miliardy a miliardy, no tak to není problém, že to udělat tímto způsobem, ale když potom vidí něco takového, tak kolikrát to koukají a neví, co si mají myslet, takže pokud je tu někdo takový z vás, který to vidí dnes prvně nebo podruhé a vůbec neví, o co jde, tak vězte, že jsme prostě lidi, že se nás sešlo pár lidí, pár studií, kteří to dali nějakým způsobem dohromady a rozhodli jsme se, že budeme naprosto volně vysílat na tomto streamu, na tomto kanálu pro vás, pro všechny. Je to lidové, je to takové osobní, prostě máte možnost zavolat do vysílání, vidíte, ještě ten telefon můžu jednou říct, 608 12 14 19, ještě chvilku času máme, za chvilku končíme, protože budeme pokračovat dál s tím Zeitgeistem. Takže je to takové prostě něco úplně jiného. Na nic si nehrajeme, samozřejmě máme tu mnoho chyb, mnoho technických problémů, ale to proto, že nemáme techniky. Vemte si to, že
takové to vysílání a svým způsobem, když to funguje, tak teďko vidíte, že to vypadá celkem zajímavě, celkem, dalo by se říci, skoro profesionálně, ten obrázek a vůbec všechno, co tady je. Přesto všechno dělám já tady, ano, všechno dělám já tady v té minimální místnostce, kde tady mám pár metrů čtverečních, přesto to stačí. Tam v profesionálních televizích a rádiích, kde je na to tým až 30 lidí, kteří dělají to samé, co tady dělám já sám, tak vzhledem k tento skutečnostem, který vám tady říkám, tak si myslím, že to zas až tak špatně nevypadá. Ano, takže pokud se neskytnou nějaký problémky, omluvte nás, samozřejmě, nemůžeme si dovolit profesora. A myslím si, že by to ani nemělo nějaký valný význam, aby to bylo, aby ta forma, jak se říká, byla naprosto bombová, perfektní a ten obsah, aby nebyl vůbec o ničem, stejně jako tomu je na těch různých mainstreamech. No, a ještě na závěr teda tu chviličku to musím asi tady říci, protože to s tím přímo souvisí. Vypadá to, že opět začínají vytahovat a zbrojit proti nám. Jak vidíte, nejenom proti nám, jako proti alternativcům a proti dezinformacím. Oni tomu říkají to, co oni prostě překroutí, ano, a vysílají u sebe na mainstreamu, tak tomu říkají informace, ty překroucené pravdy všelijaké. A to, co my překroutíme se zpátky do té pravdy a říkáme to tady, tak to jsou dezinformace, ano, podle nich. No a protože to už nezvládají a ty weby a ty rádia a televize a doví co všechno se opravdu velmi rozrůstají, teďko si pozdechli nedávno, že to je velký business prej pro ty lidi, kteří vysílají ty dezinformace, no proti vám, který vysíláte ty informace v uvozovkách překroucené, tak to žádný biznis vůbec není, protože my to děláme tím způsobem, že to děláme, jsme se rozhodli to dělat a když nám někdo za to přispěje nějakým způsobem, darem většinou, ano, tak my mu hezky poděkujeme, jak jsem to udělal dneska a to je všechno. Ale nejsme na tom absolutně závislí. Naopak od vás, který asi hodně začínáte závidět, že nějaké ty penízky místo, aby jste si je vynutili vy na různých koncesionářských poplatkách, tak lidi to ruší a možná začínají to posílat někomu jinému z té alternativy, protože pochopili moc dobře, co jste za čvážení. No tak na to konto tady bývalý velvyslanec při NATO Šedivý, generál Šedivý, vidíte ho tady, to byl taky takovej pěknej, víte co, tak bude na ministerstvu bojovat proti dezinformacím. Vidíte to? Takže bude mít na starosti oblast dezinformací a strategické komunikace, řekl Petříček. Takže Petříček, vidíte to, jakou tam má funkci. Budou se spojovat s tím Centrum pro terorismus a hybridní hrozby a budou tady bojovat teda asi proti těm, kteří říkají patrně podstatně větší pravdu, než co říkají na těch mainstreamech. Dnes o tom informoval Deník N. No tak, vidíte to. Deník N, to je ten, který nám sem volal, jeden ten redaktor, který napsal potom takovej neskutečný článek na to konto, když nám zrušili ten kanál na YouTube, tak hned ráno první, kdo volal, byl redaktor z Deníku N. A říkal, prý vám zrušili kanál, tady vidím, co s tím budete dělat? No, já jsem mu řekl, no nic, vážený pane, nic, nás to nějak nepoškodí. Cože? Jo, takže byl z toho trochu špatný, že nám to nevadí. Patrně to byla taky asi jejich práce trošičku. Takže vidíte, že generál Šedivý, je to generál, že jo, tak bude dál chopit se této funkce
a bude tady nové hrozby zažehnávat. A to jsme my prý ty nové hrozby. No tak pokud je hrozbou pro ně pravda a informace, která nemusí být sice pravdivá, ale nad kterou se můžou zamyslet lidi, pokud je to pro ně hrozba, tak si dovedete představit, co to je patrně za manipulátory a lidi, kteří nesnesou, aby lidé, běžní lidé, aby začali uvažovat, přemýšlet. To je špatně pro ně, to je špatně. Takže oni to mají nastavený tak, že když něco řeknou, tak o tom nepřemýšlejte, to je pravda, my to máme ověřený z mnoha zdrojů, a to je pravda, o tom vůbec nepřemýšlejte. A ty dezinformátoři, který vám nutí, abyste přemýšleli, tak o tom taky nepřemýšlejte, protože to je samá dezinformace a samý kraviny. Na to konto má vzniknout ještě další pořad, tady koukám, Tomáš Měcháček nějakej, to se ví, se jmenuje ten pořad, kdy zase budeme diváky bavit a přitom je trochu poučíme. Určitě jim ale řekneme, co je pravda a co ne, tvrdí moderátor nové show, to se ví, Tomáš Měcháček. Tak další, který ví, co je skutečně pravda a co pravda není. Já nevím prostě, o čem tady hovořit. To už je další, který naprosto přesně ví, co je pravda. To vám řekne, toto je pravda a toto pravda není. Tak a to my neříkáme, protože my to nevíme, víte? Je to na vás. Je to na vás, abyste si to zjistili. A vy si to zjistíte. Ale pouze tehdy, když nad věcma začnete přemýšlet. A ne, že vám někdo řekne, toto je pravda a toto pravda není. Tak nepřijdete skutečně vůbec, ale vůbec na nic. Tak, máme 6 hodin. Toto dneska uteklo, ani jste moc nevolali, jak jsem si vystačil tak trochu sám. Nevadí, budeme teď na chviličku končit. Já musím přepnout na dalšího hosta, kterýho tady snad budu mít, s kterým se spojím, teda nebudu tady mít, ale spojím se s ním. A bude to Petr Taubinger z hnutí Zeitgeist. Takže připravte se, myslím si, že to bude opět velice výživné, velice dobré. A poslouchejte, opravdu tento člověk to má v hlavě naprosto srovnaný a myslím si, že když ho budete poslouchat a budete o těch věcech, co on říká, fakt přemýšlet a nebudete jenom říkat, to je blbost, to je kravina podle dnešní doby, podle toho, co se děje dnes, pak poznáte, že to má opravdu velmi dobře srovnaný a že je možné, že opravdu je možné nový systém, nový prostředí, jak si nastavit. Ano, a v tom bychom se měli podstatně, ale podstatně lépe. Věřím tomu a myslím si, že to tak se snad někdy i stane, protože není možné, aby to už takhle dál šlo. Už je to neúnosné. Takže mějte se moc hezky a já tady vám pustím nějakou hudbu a mezi tím se budu snažit spojit s Petrem a pak se vám ozvu. Počítám tak 10 minut, že to bude trvat. Mějte se.